No. A bylo to tím. A představte si... Bylo to tím. Tak jo, přátelé, ještě jednou. Já vás tady všechny zdravím, půjdu zapnout teda nejdřív v chat, ať vidím, že jste tady a že píšete a že je všechno OK, ať se tady nepovídám třeba sám se sebou nebo tak, i když to se stane málo kdy. A že je všechno OK, ať se tady nepovídám. Výborně, výborně. Tak jo, přátelé, vítám vás u prvního streamu této legendární hry a já to pomalu nebudu zdržovat, i když něco řeknu, ale nejdřív dáme new game a jednoduše. Kamarádi, jistě víte, že miluju, že zbožňuju Souls-like hry. Dohrál jsem Demon Souls, Dark Souls 1, 2, 3, spoustu i podobných her, Bound by Flame, nebo jak se to jmenovalo, a x dalších, Lords of the Fallen a tak dál. No a jeden z mých velkých restů je právě tady Bloodborne. Já jsem to hrál v době, kdy ta hra vyšla, ovšem tam jsem se dostal nějak do poloviny. Hele, vozíčkář, Aleši, což to ty? A tu hru jsem nedohrál, protože jsem se tam sekl u nějakého bose. Věřím ale, že od té doby, že to je 5 let zpátky nebo kolik ne, jsem už se trošku naskiloval a že teďka to dáme a dohrajeme. Já nevím a nebudu slibovat, jestli to budeme hrát jenom během streamu, nebo že to budu hrát i mimo stream, ale půjdeme pěkně od začátku, já jsem smazal vlastně tam tu předešlou postavu, půjdeme pěkně od začátku a kompletně to celý dohrajeme, konečně, protože jak říkám, je to jeden z mých velkých restů. Jinak kdo by nevěděl, tak já jsem před chvilkou streamoval, ale mě nešlo napsat jméno, já jsem musel hodit konzoli do anglického jazyka, teď už to jde, takový zvláštní, zajímavý. Tak dáme military veterána, Dominiku, zdravím tě, no a půjdeme se vrhnout do této legendární hry, kterou, jak říkám, jsem ostudně, musím říct, ještě nedohrát. Jo. Jinak kdo by věděl, tak já jsem se dostal k nějakému drakovi a ten mě vždycky zabil. A pak jsem to hrál ještě jednou, asi 2 roky zpátky, a tam se to hrál jenom chvilku, ani nevím, proč jsem přestal. Ne, počkej, ne, máme takhle, Karlo. Bečko. Carlos Benda, dobrý. Tak jo, a nebudeme to zdržovat a půjdeme na to. Tentokrát to dopaříme. Bloodborne. Škoda, že nevyšla PlayStation 5 nějaký upgrade, to určitě zase vyjde, až tu hru dohraju. No a samozřejmě vy, co jste tady hráči a dohráli jste to, tak mě klidně můžete dávat nějaký rady a tipy, cokoliv. A teď už tedy schutí do toho. Já si samozřejmě pamatuju, že nejtěžší je ten začátek, než se pak můžeme levelovat, takže to je jak kdyby nejtěžší. Ty jsi Dominiku taky Bloodborne nedohrál? Hele, ono Dominiku spoustu lidí Bloodborne nedohrálo, protože jako ta hra je hodně těžká. Jo. Pavle, zdravím tě. Hele, Battlefielda 2042 si budu kupovat, uvidím, no. Uvidím, kámo. A jako asi jo. Hele, teďka jako čekám na Diablo 2, to, co si budem povídat. U toho strávím miliardy hodin. Ale jak říkám, já jsem dneska přišel z fitka a říkám, hele, mám chuť na nějakou klasiku. Nedohrál jsem God of War, obrovský rest. Nedohrál jsem Red Dead Redemption, obrovský rest. A nedohrál jsem Bloodborne. A dlouho už tak nebyla žádná Souls-like hra, tak jsem řekl, jdeme do Bloodborne. Aleši, zdravím tě, hele, teďka před chvilkou tam byl Aldo. Vlkodlakům. Grafika samozřejmě můžete vidět, je taková jakože průměrná, není to nic extra, ale ten vizuál jako je nádherný. Tak jako není to dokonalý graficky, prostě jde vidět, že to hra téměř ze začátku PlayStation 4, že jo, ta hra je stará jak dlouho, 5 let, jo, ale má to svoje kouzlo, má to svoje obrovské kouzlo. The Big, přesně tak, jdeme na to. Zaklínače jsem dohrál na platinovku, no. Mám předobjednáno toho Battlefielda, čekám dodělat platinu z Battlefielda 1. Ty vole, platina v Battlefieldu. To musí být taky celkem náročný. Aldo, ty máš rád Bloodborne? Nebo zdal srdíčko jako tomu invalidovi tam? Tak, jdeme na to, přátelé. Pojďme zpátky do této legendárního pochmurného kraje. Takže, čím se to ovládá? Pohyb je jasnej. Tady by se hodilo těch 60 FPS, hergot. Ti říkám. Tam určitě, já vám říkám, že já tu hru dohraju a den na to vyskočí 60 FPS PlayStation 5 upgrade. Takže, OK. Bertičku, ale běž Bertičku.
kolečkem tedy uskakujem. Jo, tady nic nemáme, dobře. Jiří, zdravím tě, kámo. Jo, ty zdá srdíčko mě, Aleši, ale toho si vážím, kamaráde. God of War budu na 100% chtít taky dohrát. Dobře. Tak, my teda zatím nemáme žádnou zbraň, nic. A čím se sprintuje? Asi ještě ničím. Tak a tady bude ten vlkodlak, který nás vlastně má zabít, že? To si pamatuju. Já tady se přece něčím... Jo, kolečkem se sprintuje. Je to nostalgie, ty vole. Jako já vím, že jsem se měl nechat tím vlkodlakem zabít, že jo? Bertiku, tak ale co to je? Já teďka vlastně nemám zbraň. O co jde v téhle hře, kámo, hlavně přežít. Já se asi teda budu muset nechat zabít, ne? Nebo kde tady získám tu zbraň, pamatujete si to? A takže trojúhelníkem. Tak víte co, necháme se zabít. Dobrý. Tak. Mimochodem teďka jsme jako měli umřít, on nás měl zabít hnedka ten vlkodlak. My se teďka dostaneme vlastně do toho. Úplně mám nostalgii a to, jak jsem na tebe koukal už dávno, streamoval si právě Battlefield 1. Jo, jo, v té době jasný. Tak. A jsme vlastně tady u té Marušky, nevím kde, kde se potom budeme levelovat a jedno s druhým. Budvare, ahoj. Bertičku, zase otravuješ. A kde máš nos, Bertiku? Zapomněl jsi na nos. Jsi jak Lord Voldemort. Mu říkám aspoň velký měsíc. Tak, a tady hejo, tady je ta Maruška. Bertičku, ale běž a nezlob. A my vlastně tady někde... Close. Kde my sebereme tu zbraň, kurva? Ona ještě chrápe. Dominiku, uvidíš, no. Budvare, nekoukal jsem ještě na Kincla u Novotnýho, ještě ne, ale budu se na to chtít podívat. A, tady. Tak, a co si vezmeme jako první zbraň? Tady tu Saf Cleaver, loveckou sekeru, nebo tuhle blbost. Co dáme, co si dáme jako první zbraň? Já už si nepamatuju, která, tak vezmem tu sekeru, nebo... Asi jo. Tak. Výborně. OK. Je tady parírování jako takový, nebo není? Notebook.
Tak a teď teda zpátky do světa. A jdeme na to. Já se zkusím podívat do ovládání, jestli je tam parírování. Já jsem totiž dřív v Souls-like hrách vůbec parírování nepoužíval, a vždycky jenom štít nebo úskoky. Tady jsou hodně, tady je to hodně jako na ty úskoky Bloodborne, to si pamatuju. Ale se chci podívat, jestli je tady jako i parírování. Tak tady vidím hovno. Tady je taky hovno. Piče, tak kde je tady? Ty vole, tady není jako ukázaný ovládání. Jestli pečuju o svou obuv, či to jsou otázky. No hele, moc ne, no. Dobře. Je tady někdo, kdo Bloodborne hrál? Ať mi někdo může říct, jak je to tady s tím parírováním. Dobře, dobře. Tak. Benito, ahoj. Jirko, co myslíš dvojka? Nebo nevím, jak to teďka myslíš, že tam je parírování, nebo já teď nepochopím. Bertik je nejkrásnější pes, miláček. Ale zlobivý a uprděnej. Hej, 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 šikana zase. Tak a ten začátek hry je nejtěžší, protože... Tady než se budeme... Než se budeme moci... Blood Echo, jo. Tak počkej, tímhle ne. Jo, dobrý. Bloodborne mám rád, jakože jsem nehrál. Jo, ty jsi to nehrál. Benito, a pamatuješ si, jestli je tady parírování nebo ne? Kdyba kde je koupil nějak, vlastně koupil nějak to taky nehrál, nebo hrál. Jo, a do té hry se dostanem samozřejmě. Hele, teďka jsem koukal na seriál Gengi z Birminghamu, jsem to celý dokoukal. To je pěkně nechutný zvuk. Tak a tady je bonfire. Tohle je bonfire, že jo? Pokud se nepletu. Jo. Takže teďka, když umřem, tak budeme tady. No a my vlastně... Náš úkol teďka je zabít prvního bose, než se budeme moci levelovat. Jestli si to pamatuju správně. A do té doby to je náročný, no. Hele, Gengi z Birminghamu jsou suprovi, kámo, suprovi. Dobře. Johne, musel jsem hodit konzoli do anglické verze, no, aby tam šlo psat. Pak si ho zase předělám do české, no. Já nevím, víte co, já teďka nechci zbytečně riskovat. Možná jsem to měl hnedka zkusit, to parírování. Jako tohle, jestli tohle je parírování. Má boukačku tady ten kuj. No jestli to tady budou... Jako uskakovat, jasný. Tahle hra je prostě o načasování, hlídání si staminy a tak dál, jasný.
Tak. Kdo si... Zvláštní otázka, kdo si myslí, že by vyhrál souboj Batman nebo Spider-Man? Asi Spider-Man, ne? By měl vyhrát jako rozhodně silnější. A Geralt nebo rytíř z Dark Souls, tak to vůbec nevím, kámo. Batečko! Wow, tady je. Wow. A musí dávat pozor na toho... Na toho střelce. Ta hra se ovládá, ale úplně geniálně. Tak, rozbíráme tady věci. Peaky Blinders budou pokračovat minimálně třema sériema. Mám radost, Aldo. To je nějaká novinka, nebo kde jsi na to prosím tě přišel, mi napiš, buď tak hodnej. A mám radost. Jak říkám, pro mě Peaky Blinders není top seriál, není. Ale rozhodně je pod tím žebříčkem top hned pod ním. Je to velice dobrý seriál, na který se jednou za 5 let znovu zase rád podívám. Je to fakt super. Piče! No a jsem mrtvej, vidíte? A jsem mrtvej. Ta hra je drsná, ta hra je prostě těžká jak svině. Je tady to parírování, Johne, a čím ty vole? Já to teda teďka zkusím, jestli je tady to parírování. Ty vole, ta hra je těžká jak svině, ty vole. Ale to mě baví, já mám rád tady ty výzvy a challenge. Myslíte, že tou L2 je parírování? Napište prosím vás někdo do Google Bloodborne PARRI. A jestli vám to tam něco vyskočí, ukáže, najede. A to teda zkusím nějak. Jako jestli teda, tak pojď. A se teďka když tak... Ne, tím mě to nevzalo. Víte co, já to radši zkusím vygooglit. Musíš mít na to pistol. Jo, aha, aha. Jo, tak to pak jo. Ta hra není těžká, jenom ty si noob, ale Bronislave, prosím tě. Hele, já jsem dohrál všechny 3 Dark Souls a Demon's Souls, vole. Kdyby ses nedostal ani k prvnímu bossovi. Teď to čtu ve článku, ale článek je napsaný 6. května 2018, tak nevím. Ježišmarja. No. A poslední série je z roku 2018 teda. Dobrý, takže musíme nejdřív bouchačku najít. Bouchačku tu získáme teďka tady někde, nebo? Ale jo, jo, tam je to parírování nějakou bouchačkou, já už si tak jako matně vzpomínám. A právě vím, že jsem to jako nepoužíval. Vím, že jsem to nepoužíval právě. Já jsem to začal hodně používat až v Demon's Souls, no. Taky jsem to tam dohrál na pána. Tak a já to tady zkusím obejít a zabít nejdřív toho střelce. Hajte. Co je parírování? Jirko, ježíš, jak to napsat jinak parírování? Hele Jirko, parírování je, že ho vykryješ. Prostě vykrytí, možná je v češtině. A jako parírování je i česky. Ale parírování je prostě Jirko, když na tebe někdo zautočí a ty to mečem vykryješ. Jakože ho prostě paríruješ. Máš štít, tak štítem blokuješ. A mečem paríruješ. Jo. Snad se... Wow. A jsem mrtvej. Ne, nejsem, dobrý.
Baví tě víc Dark Souls nebo Detroit Become Human? To se vůbec nedá srovnávat tyhle dvě hry. To jsou úplně odlišné hry, víš co? Oboje mě baví, ale jako kdybych si musel vybrat, tak určitě vyberu Dark Souls. Ale jak říkám, to nemůžeš moc srovnávat. Mimochodem to tady má 5-1 zvuk, ne? To je super, že se liším od tak oni jdou a tak dále, no. Vláďo, bohužel furt ne, no. PlayStation 5 upgrade tady není. Já jsem to říkal, tady vyjde PlayStation 5 upgrade, až tu hru dohraju. Tak den potom tady určitě vyjde nějaký PlayStation 5 upgrade. Myslím, že zatím není. Teďka to je 30 FPS, tady toho. Tak aha, a my se asi, já jsem se chtěl dostat na druhou stranu nějak, k tomu střelcovi, protože on je jednou ránou zabil. Kde tady teda mimochodem, pardon, získáme tu... Dobře, tu zbraň. Wow, já jsem ho nezabil. Musím být opatrnější. Takže maximálně je 20 nábojů, dobře. Ty vole, vidíte? Už tak po mně střílí. Wow! To je parchant, tak počkej. Aha, tady tenhle. Ty vole, tak pojď. A tam ještě nahoře jeden, no. To a se v prdeli. Dobrý. HPčka. Ahoj, zbraň získáš na tom hřbitově na schodech. Na hřbitově na schodech, takže tam teďka se dostanu, že teprv. Jinak díky Jaroslave. Tak a rychle zabít tady toho střelce. To je kripl, on i tak mě trefil, dívej se, vole. Pojď, pojď ještě jednou výstřel. A mám tě. OK. Ale očividně je nás tady 20, jde vidět, že když je to stará hra, tak furt ty lidi láká, no. A pro mě je super, že já se dostanu plus minus do půlky a pak to pro mě bude nový, no. Plus je tady DLCčko, takže jestli nás to hodně chytne, tak to můžeme dopařit úplně jako i s DLCčkem. Jak říkám, pro mě je to velký rest. Když umřeš, jak se tam dále vlít? Aha, ježiš, tak to je, no, tak to... Luďku, je to jedna z nejlepších soulsovek, no, Bloodborne. Už starší hra, ale já se ho nedohrál, takže rest. Dobrý, no, tak já musím teda teďka dojít k bonfireu, nebo tady je to taková ta lampa, a vrátit se zpátky. Ale já jsem tam, Jaroslave, získal jenom ten, jenom tu sekeru. Se přiznám, že jsem tam získal sekeru a meč jsem tam teda a pistol jsem tam nenašel. Jo, takže si nejseš jistý, jo? Aha. Jako to nevadí, to ježiš. Hele, tam je nějaký velký chuj. Je tady někde... Je tady někde teda ten bonfire, no? Na těch schodech jsem získal tuhle zbraň. Ale... Dobrý. Dobrý. A jsem mrtvej, ty vole. Ty píčo. Takže by to bylo jako tam. No já se tam teda zkusím ještě podívat. Hunter's Dream.
Když mě trefí a já ho rychle zabiju, tak mi to vrátí tu část života. Jo, jo. Tady jsem se bral, tady na schodek se... Hele, už jsou otevřené dveře, tak možná. Aleš! Aleši, ahoj, nechceš dát Aleši pistol? Aha. Welcome. Ah, you're just here now. This was one the work. You're even. Workshop. Pepiku, zdravím tě. Hele, necelou půl hodinku hrajem. Tak tady asi pistol nebude, ne? A Maruška s náma ještě mluvit nechce. A tady, že by se takhle někde válela. Jako ta pistole je pak důležitá, ale já si pamatuju, a víte co to je, 2 roky zpátky, když jsem to hrál naposled, předtím 5 let zpátky. Ale jako já si pamatuju, že už na tamtom náměstíčku, kde jich je hodně, takže už jsem po nich střílel jako. To si na 100% pamatuju. Ale tady se nikde žádná zbraň neválí, no. Je pravda, že ta zbraň je potom na parírování. Jasný. This was a work we. Jo, tady si jasný, tady si akorát můžeme dávat nějaký věci. Skladovat, jasný, skladovat předměty. Dobrý, takže ta zbraň bude někde venku. Ne tady, ale někde venku. Tu sekeru jsem získal tady, na schodech, tady na schodech. Dark Souls a Castlevania rovná se Bloodborne, hele, možná jo, no. Tak jo, hele, my nejdřív teda to tady musíme trošku prozkoumat, já vím, že tady se dá vždycky nějak ta cesta zkrátit a jedno s druhým. Takže jdeme na to a ať se posunem. Já si totiž pamatuju, že ten začátek je nejtěžší. Potom, jak už se budeme levelovat, pak už to jde rychlejš, jako, ale... Ten začátek je nejtěžší. Oni jednou ranou. Ty vole, já na něho nedošáhnu. A stamina mi došla. Tu si taky musím hlídat. Dobrý. Když teda podívám, co je tady dole. A tam by měla... Co tady běhá? Tady někdo běhá. Tam by měla být i ta bouchačka. Hele, Jardo, viděl jsi kam... A sakra. Co tady tohle je za borce? A jsem mrtvej, aha. Ale kámo, viděl jsi, že jsem tam byl a že jsem tam nic nenašel. Tady toho si taky vůbec nepamatuju, že tam nějaký takový frajer byl. Josefka Bloodwell. Takže touhle stranou radši ještě vůbec nepůjdeme.
A očividně mi tahle zbraň vyhovuje víc, když ji mám na dlouho. Dobrý. Jaroslave, tak já když tak až umřu, tak se tam zkusím znovu podívat, ale jak říkám, teď jsem tam byl a tu zbraň se tam nenašel. Jako pistol. Zbraň jo, zbraň už mám, že jo, to vidíš. Ale pistol jsem tam prostě nenašel. Jsem mrtvej, ty vole! Ne, my na to musíme jít trošičku jinak. Já tam teda teďka můžu zasít, ale kámo... Jako díval jsem se, je možný, že jsem to přehlídl, tak já tam ještě rychle půjdu podívat, ale... Jež já si pamatuju, že tady se mi střílel z dálky, to zase jako je pravda. Ale prostě pistol, vole... A tam by měla být i ta bouchačka, posílali mě tam znova, tak jsem si ji napoprvé, taky jsem si ji napoprvé nevzal. Vylejzá tam někde ze schodů, zkus tam. Hele. Ty vole, máš pravdu. Máš pravdu. Máš pravdu, děkuji. Tak, kterou si vyberem? Vyberem si tuhle. Děkuji. Vidíš, měl jsi pravdu, nevšiml jsem si toho. Tak, teď už teda konečně jsme kompletní. A ta bouchačka funguje jak tedy? Takže ta bouchačka funguje nějak jako parirování. Počkej, my ho teďka nemáme. My si ho musíme nejdřív. Dobře. Jo, jo, měl jsi pravdu a díky, díky. No a to parirování furt jako nevím, no ale tak, hele, jdeme. Však jdeme zkoušet. Tak a teď ta pistol se dá poměrně dobře využívat. Poměrně. Tak a už bychom se mohli posunout dál, že jo, tak jdeme na to. Ať se dneska nezasekneme jenom na úplným začátku. Když ona nejde používat, když mám to, ona... Teďka jde používat. Aha, když máš obě dvě ruce, tak ju nepoužiješ, dobře. Tak, jeden tuhej. No a to parirování s tou bouchačkou jako funguje jak, že na poslední chvíli vystřelím, asi. Až si pak budeme vylepšovat postavu, tak jako první musíme dávat všechno do staminy, ty vole. Ta stamina je hrozná. Jinak klidně samozřejmě, přátelé, rady, tipy pište, jo, dávejte úplně v klidu. Budu za ně rád. Je kripl, vole. Parírování je, když on začne úder, napřáhne se a ty ho trefíš, než udělá ten útok. Já vím, že tady to bylo takový obtížný, ale dalo se jako to... No, zkusíme to, uvidíme. Tak, já jich pár na sebe nalákám, pojďte ke mně a vyvraždíme to tady. Come on, ale. Na to parírování aspoň třeba zkusím tady na tomhle chujový teďka teda. Teď se to očividně nepovedlo. Zkusíme na druhým. Aha, teďka.
Jo, to půjde. To se naučím. Je to samozřejmě o tom načasování, jako klasika. Je kripl, vole. To je pičus, vole, z takové dá. Ty vole. Dobrý, tak počkej. HPčka. Dobrý, už to vím, takže pohoda. To je pičus, vole. Dívej se, kolik mi ubral HPček, vole. Ne. Dobrý. A pochcanej pes. Dobrý. Luky, zdravím tě. A co píšeš? Zagratuloval si Bejdových narození dcery? Ne, my jsme si fakt jako už tak snad přes rok nenapsali. Ale samozřejmě jsem rád, že dcerka je zdravá a jedno s druhým a tak dále a tak dále. Ale jako nenapsal jsem. Tak, dobrý. Inu, a jdeme dál. Fakt ta stamina je tady náročná, no. Ježiš, ale téhle hře by slušilo 60 FPS, ty vole. Takže jak říkám, svým štěstím vyjde PlayStation 5 upgrade nějakej, až tu hru dohraju. Tak den na to, lup. Dobře. Tak, není tady náhodou někde bonfire, ať pak zas nemusíme chodit přes tady to údolí. Vrána v ráně, pučí sáně. Dobrý. Počkej, my vlastně musíme zabít toho bose na tom, tam na tom hřbitově, že? A pak už, wow! Zlej pes. A potom už se bude moc levelovat. No tak teď jsem to posral úplně extrémně. Dobrý. Že jak se bude moc levelovat, pak už to bude jednoduchý, no. Zdravíčko! To je pochcanej pes, vole. Dobrý. Ne! Proč po mně jdeš? Hej, ne, běž do hajzlu. Počkej, já mu zkusím utíct. Do prdele, tam jsou ti vlkodlaci. Hej, já nevím, kam tady mám jít. Já už tady teď moc bloudím, tady teďka, když se na mě teď rozeběhnou. Tady určitě někde bude bonfire. Musíme rychle najít bonfira. Ať jsme v klidu. Já si pamatuju, že když ta hra vyšla, tak říkali, že nejtěžší je fakt ten začátek, než si budeme moct začít upgradeovat, vylepšovat postavu. Že pak už se to dá. Jdu teďka dobře. Tak teď mi asi nezbývá nic jiného než jít dolů.
Jo, už vím, proč tuto hru spousta lidí nedohrálo, se přiznám. Vypadá drsně, že? Jako HPček nemá ze stolik. Ty vole, mu vždycky zbýde takovej šušeň. On je naštěstí teda pomalej, takže... Tak ale ty vole, tref se. Ty pozor, tady tenhle jakýsi agresivní. A ten má víc HPček, mě přijde. Tohle mě baví prostě. Tahle hra... Je prostě výzva, no. Tahle hra je prostě challenge. Tuhle hru nedohraje jen tak někdo. Aha. Dobrý, jdeme dál. Wow! Dobrý. A do toho se dostanu, to už prostě vidím, že se do toho dostanu. Hele, nový hadry. Jdeme se podívat, jestli jsou lepší než ty, co máme. Proč je nemůžem použít? Proč je nemůžem použít? Že se začal moc lekat. No ne, to tady často tak udělaný. Jo, takhle. Hele, výborně. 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 Jo, a hnedka, hele, máme lepší. Sice potion máme o něco horší, tak je všechno lepší. Super. No a dívejte se, jak teďka vypadáme drsně. Se ty oči má vykulený, jak kdyby měl sraní, ale to nevadí. Třeba má. Kam mám jít dál? Je tady někde nějaký ten bonfire nebo něco? Já si pamatuju, že... já teď rozehrál Subnautiku na ten hardcore, zatím mě dvakrát sundali po sestřenicu, ale docela mě to chytlo. No ale na hardcore přece když umřeš, tak začínáš od začátku, ne kámo? Tak počkej, snad nás to nezabije. Piče vole. To se moc nepovedlo, ale... Ty vole, ten má HPček jak svině. Wow, tak I feel good. Ale Subnautika je brutální. Ježišmarja, vás tady je. Aha, mně už dochází stamina. Staminu je první, do které musíme cpát level upy. Jo, takhle poznáš, který ještě žije. Wow. Ty vole, hele, on blije jaksi. Jím asi není dobře. Ty pičo. No tak. Dobrý. Dvakrát už jsem umřel, teď budu muset dát znova. Jo, já jsem se na to vyprdl potom na ten hardcore mod tam. V Diablu hardcore mod si dám velice rád. Ale v té Subnautice, ty vole. Počkej, co? Jo, takhle. Tady jsou asi i neviditelní zdi a tak dál. Hele, je vás tady někdo z těch 20, kdo si pamatuje, co tady mám, nebo spíš kde tady mám udělat, abych se dostal do té pasáže, že už se budu moc levelovat? Jestli jo, tak buďte někdo tak hodnej a napište mi to.
Mimochodem, tahle hra je myslím starší než Dark Souls 3, že třeba? Nebo ne? Ona vyšla podle mě před Dark Souls 3, ne? Nebo tak nějak stejně? Ale Dark Souls jsme dohráli, všechny tři, i Demon's Souls jsme dohráli. Musíme dohrát i tohle, musíme. Wow, opatrně. Tam se na nás rozběhne nějaká obří myš, vidíte ji tam, v tom tunelu. Já prostě nevím, kde teďka jsem, no já tady teďka bloudím. Já se chci jenom v klidu a v míru dostat. V klidu a v míru dostat do té pasáže. No minimálně checkpoint chci a potom chci tu pasáž, abych už se mohl dál levelovat. To sestřelení submenu je tak čtvrtina hry, tak 30-40% necelej. Jo, asi jo, Lučku, jak píšeš. Ale podle mě jsme teďka dobře. Ale kurva, není tady někde. Já si tady někde určitě aktivuju. Tady se někde aktivuje rychlejší potom přístup. Jestli možná tady. Ježiš, tam je ten pičus. A tady není bonfire. Tam nejdu, oni by mě zabili, ty vole. Oni by mě zabili. Ne, že bych byl zbabilec, ale... Benito, tady je ten boss fight, jako tam, anebo tady? A ten, když zvládnu, tak potom... Tu kouli na mě hoďte. Nehodijou, no, tak si nasérte. Ej, vole. Už! Ale no tak, co ty na mě tady chceš zkoušet, frajere? No. Já ho nezabiju, ale tam toho ubra. Ha, dívej se! Hej, ale tak teďka... Jsem v prdeli, přátelé. To je creepo tady s tím skákáním, ale... Tak, dobrý, teď se můžu soustředit jenom na tebe. Yes. To parírování tou zbraní je jako dobrý, no. Možná tady se to teďka zkrátí. Ne, tak to pojď zpátky. A tady nikde není bonfire. Dušané, zdravím tě. Jasný, kámo, jasný. Však hele, čas, až ti to vyjde, tak ti to vyjde. A samozřejmě, Dušané, ještě jednou ti moc děkuju. Ten cleric beast boss? Píče, jak říkám, já chci nejdřív nějaký bonfire. To je přesně to, co říkám, mně dojde stamina. Dva, mně dojde... Ty vole! Mně dojde stamina a dívej se, vole, mi dávají na prdel.
Tady je ten boss. Hej, ale to přece to půjdu takovou štreku, když umřu. Ty vole. Quick item. Molotov. Čím se tady používají ty? Ne, to jsem nechtěl. Co jsem to udělal, ty vole? Čím se používá ten molotov? Čím to hodím? Aha, čtverečkem, dobrý. Ty vole, takže když umřem, tak jsme v prdeli a jdeme od začátku, vole. A tady já si pamatuju, že on je těžký, tady ten boss jak svině, vole. Ten vizuál je super, vej. Ale až tenhle boss je ten, kde se pak budu moc levelit, ne? Až zabiju tohohle chuje. To je kripl. Ty vole. Hej, ale teď, já jsem myslel, že ho... Já vůbec nevím po toho. Já vůbec nevím, jak na něj. Jsou nervy. Wow. Fú. Hej, no tak, zaměř ho. Ne, co se děje, ty vole? Tohle si vůbec nepamatuju. Hotovo, jsem mrtvej. Ty vole! Tohle si vůbec nepamatuju. Piče, kdyby se neproměnil, tak ho zabiju. Marťo, ahoj, zdravím tě, když jsi to dohrál před pár měsíci, libová hra, hele, až když zabiju tohohle chuje, tak až potom se budu moc levelovat, že? Říkám to správně, nebo ne?
Tady, když Benny to píše, tady ještě jeden boss na mostě, nebo co? Počkej. Jo, že to ještě nemám. Hovno, už se můžu levelovat. Už teďka se můžu levelovat. Výborně, přátelé, jo, tak asi jsem teda něco přeskočil, předběhl, ale sebral jsem to Blood Echo nebo co a teď už se teda můžu levelovat. Tak, výborně, no, takže teďka uděláme jednu věc. A to tu, že teďka se lehce naleveluje. Máme level 10, takže dáme aspoň třeba 5 levelů. Dáme aspoň třeba 5 levelů a pak toho bose zkusíme zabít znova. Teď už to bude pohoda. Tak já se podívám, kolik musíme nazbírat. To je škoda, teďka jsme přišli o hodně duši. Ale už to půjde, ne? Říkám to správně, Marko nebo Benito. Teďka už to půjde, že jo? Tak máme level 10 a my potřebujeme, kde to je napsaný, do dalšího levelu. Nebo to ještě nepůjde? Opravte mě, když tak chlapáci tady ví, co jste to dohráli. Není to jasně, ale si klidně půjdu k tomu prvnímu, já jenom teda nevím, kde je. Ale spíš mě jde o to, jestli už se teďka budu moc levelovat. Možná teď můžeme zkusit, no co je tady, když půjdeme touhle stranou. Už to fakt vůbec nepátu. Mělo by to už jít, no, já jsem to občas dělal, takže jsem si uložil na, a pak si to loadnul, aby se nevracel zpátky tam pořád. Jo, jasný. Ale tak jestli už to půjde, už se bude moc levelovat, tak už se jenom trošku naboostujem a bude to pohoda, víš co. Kde tady zjistíme. Patricie Sandrová, trapný. No, tak na to nekoukej, ty píčo. Ježíš, pardon, to jsem nechtěl říct. Jo, Marťo, tak já to zkusím a uvidíme, jestli už se půjde levelovat. Je tady teda, dá se tady teda někde zjistit? Blood Echo mám 510, ale kolik je na novej? A tak já půjdu zabít i toho prvního bose, jasný, však jako jo, já je zabiju všechny, kámo, chápeš? A mě jde teď o to, jestli už se můžu levelovat. Jo, to jsme tady na začátku hry, jo. Jsme na začátku hry. No tak schválně já tam se teďka teda zkusím teleportnout zpátky, jestli to teda půjde nebo ne. Já jsem měl za to, že musíš zabít nějakýho bose, abys mohl právě začít se levelit. Uvidíme. Tak Maruško, dáš mi level nebo nedáš? Asi jo, jenom teda potřebujeme 829, ale tak počkej, já se podívám, jestli nemám... jestli nemám něco, co nám tady přidá. Jo. No jasný, už se můžeme levelovat, tak už je to dobrý, přátelé, už je to dobrý, to nejtěžší máme za sebou. Tak já jsem říkal, že by se měli všechno prát nejdřív do staminy, že? Tak to dáme. Farewell, good hunter. Jasný.
Jo, tak teď už je to dobrý. Teď už je to dobrý. Což mě nejvíc sralo právě ve hře Sekiro, že tam se levelovat prakticky nejde. Tam máš jak kdyby pevně daný, co a jak můžeš mě, to mě vadí. Nejenom, že si to tím ulehčíš, jasný, ale i ty RPG prvky se díky tomu hodně upozadily v Sekirovi, což jako beru, je to tak schválně nastavený, ale přiznám se, že mi to trošku vadilo. Tak a už máme o trošičku lepší staminu nepatrně. A pohoda. Ježiš, pardon. Počkejte, víte co, já si tady přehodím... Vydržte, já si přehodím kameru. Vydržte chvilku. Tak, výborně. Sekiro je rest, ano, ano. Tak, třeba ho dáme, až dohráme tohle. Ale tohle než dohraju, tak to pár měsíců potrvá samozřejmě, že jo. Zbraně se vylepšujou tam nahoře v tom domě, že? Mimochodem, co prosím tě, Martine... Co prosím tě, Martine, znamená... To nahoře, to jsou duše a to pod tímto oko. To vím, že to je taky něco důležitého, ale už si nepamatuju, co... Už si nepamatuju, co bylo to oko. Jednou ranou vyberou tady musíš z začátku to všechno. Dobrý. Wow, no dívej se, vole. To DLCčko co, stojí za to asi určitě jo, že? Si počkám, až bude ve slevě, teďka stojí 550 Kč nebo kolik. Benny to hnedka přišli, co píšeš, jenom dozabím. Dozabím tyhle dva, dobrý. To oko není nějak podstatné aktuálně, ale bude. Nedokážeš vysvětlit, co robí. No ale já vím, že někde ho používáš k něčemu, k nějakému vylepšení nebo něco, jak to nastřádáš. To je taky k něčemu, k nějakému vylepšení, to oko. Však to zjistíme. Však to zjistíme. Tak a my už máme na další level up, ale... Kde jste říkali, že je ten druhý boss? Když tak je tam teda naveďte. Snad neumřu, ale tak... Tady je tam ten velký chuj, tak můžeme zkusit zabít ho. A tak. A jo. Teďka jsme ho zabili easy beasy, že? Nic.
Ne! Dobrý. Ari. Pár chybek, no. A jsi hnedka mrtvej, jo. No tak. Že ten pes se tam sekl. Pocanej, čo to. Tak to si teď taky nevybavu. Jo, to jsem četl. Kde je teda ten boss? Ten boss. Pára. Pá, ten první, jak jste říkali. Někde na mostě, jak jsi říkal, že je rovinka. Jo, tady. Tam asi myslíš, že teda. A tam jsou vlkodlaci, kurva. Za těma se mi moc nechce, ti jsou těžci jak piča. Ale jako půjdem tam, no, teda. Ale asi tam teda myslíš, že? Že jako první boss hry. A tam jsou hnedka dva ti lemplové, vole, debilní. To je v prdeli, kámo. No tak to se mrtvej, vole. Do piči. A teď je nejhorší, že tady on ty moje duše bude mít ten vlkodlak u sebe. Jak je zabiješ, tak tam bude. Jo, dobrý, tak aspoň už vím kde. Ale ty píčo, no to... Já jim ubírám ještě málo, to vidíš. Jednoho bych zabil, ale jak jsou na mě dva. Ty vole. Ha! No. Ale jak jsou na mě dva. Ještě jim neubírám tolik. Dvakrát uskočím a už nemám staminu, víš co. Jsem ještě noob. Vole. Dobrý. Vidíš, ti dojde stamina, vole, a... Bože, to je idiot. Jak je zabiju, tak tam bude, no. To je problém, že možná jen tak nezabiju, kámo. Tak, přivoláme jich pár na sebe. Dobrý. Tak a tam už po mně začne střílet ten chuj z vrchu. Ježiš! Tady je další. Tak počkej, nejdřív jdeme zabít tady toho střelce. Trefil s lampu, vole! Dobrý. Není tam někde checkpoint nějakej? Do prdele! Zdrhej, zdrhej. Hej, dívej se. Já, ne, já dělám chybu, jak tam vždycky mezi ně skočím. On jak se netrefí tím skokem. Tak to je špatný. Exound, zdravím tě, zdarec, oko dostáváš za zabití bossu a pak z levé strany od Marušky je můžeš uplatnit na zbraně. Jo, ano, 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 přesně tak, ano. Já jsem věděl, že je to jako na něco...
buď, já jsem říkal, vylepšování do kupování správně, za to pak kupuješ nějaký special věci. Ano, díky, díky. Jak říkám, jako na to bychom přišli, ale teď už to víme. Inu! Já nevím, jestli radši nejít se vylevelovat, než se zase nechat zabít těma vlkodlakama. Že víte co, když mě ten vlkodlak zase zabije, zase přijde mu duše. Aby to pak nebyl takovej koloběh, jo, kde už jsme se teďka mohli dvakrát vylevlit. Co myslíte? No, dívej se do prdele. Tam teďka ani nedojdem snad. Tak pojďte si pro mě. A o čem je vlastně to DLCčko? To jsou jako mise navíc, nebo nová mapa a tak? Asi jo, že? Ne, ne! Rychle, vyhýluj se. Uf. Dobrý. Ale jsou tu enemies, co ty oka můžu zebrat, jo, a nedostaneš, dívej se, proč seš tady, vole? Naštěstí teda nemá moc HPček. CCL, zítra, kvalifikace, fotbaly. Možná tam něco lupnu. Tak já vám nevím, no. Ten vlkodlak, co bude mít ty oči. Kurva, je to, že tam... Já mám tady. Aha, hele. Jsem to získal. Aha, takže to neměl u sebe. Není tady někde nějaký bonfire? Já je oba dva nezabiju. Oba dva je nezabiju. A jde po mně jenom jeden. Ubírá strašně moc, strašně moc. On tam jde i ten druhej pičus, no jasný. On je tady ten druhej. Ne! No já jsem v prdeli. Nechte mě! Mami! Mami! Na jim ubírám strašně málo. Mami! Mami! Jeden by byl. Ha, tak pojď frajere, teď mě zabije ten druhej. Ty vole, jsem dobrej, kurva. 4000 duší, to už je, to jsou tak 3 levely, to už bych se měl vylevlovat. Ty vlkodlaky přeběhnout, ano no. Vlkodlaci jsou zákeřní, zvlášť když jsou dva, jsou to kriplové, no. A víte co, takhle jako nemůžeme bojovat, ten styl boje je, že tady tyhle bosáky trefíš třeba 3x, 5x nějak, jo, jednou velkým útokem a máš to, takhle víš co, to je 70-30, že mě zabijou, to jako nemůžeme takhle. Ale jak se vylevlujeme, vylepšíme? Wow! Ty jsi tady vzal, vole. Tady je Aleš, ne? Myslím někde. Nebo ne? A
Pak jsou tady ještě nějací s těma červenýma očima, ne? Nebo to si pletu? Co jsou nějací ultimátní? Je tady Aleš nebo není? Ne, tak tady asi Aleš není, tak jsem si to spletl. Je tady Aleš! A je po Alešovi. No co, on nemá dělat píčoviny. Já si pamatuju, že tady v téhle je Aleši. Ty jeden. Odkud jdou ty zvuky, Harry? Zkrátili jsme si teďka nějak tu cestu někde? Odemkl, otevřeli nebo... No však ano, a však jo, Martě, to jsem právě myslel Aleša. Jo, máme to. Tak, výborně přátelé, tohle jsem hledal, tohle jsem chtěl. A teďka jsme si to sakra zkrátili. Takže můžeme jít zpátky do bonfireu. Jasný. Aleši, musel jsem tě nemilosrdně zabít, jinak to nešlo, Bůh si to žádal. Tak, no a to je teď otázka, do čeho to naprat. Tak takhle to dáme. Pak musíme i do té staminy, ale teďka takhle. Tak a nahoře... Že jo, tady v tom workshopu se vylepšují zbraně. Jo, hele, už můžem. Ano. Dobrý. A ten repair, to je co? A to nic, dobrý. Tak a už máme i lehce... Že budeme o trošku víc ubírat HPčka. Což se taky hodí. To byl chláp, to byl dědek na tom vozejku, ne? Nebo babi znám chláp. Tam jsou vlkodlaci, co mají modrý, bílý a červený oči. Pičo. No to je jedno. Tak a teďka teda můžeme jít na toho prvního bosáka. Klíďo píďo. Aleš tady zase bude sedět, hele, zase tady sedí Aleš. Ahoj Aleši. Aleši, ano, tak to ty vole. V rokovnicu, jak mě chtěl odprásknout. To se pak Aleši diví, že jsem na tebe takovej. Tak, a ten boss je teda na koncu tady té ulice. Já nechci ty vlkodlaky přilákat. Oni jsou na téhle straně. Rychle pryč. Dobrý. Tady je ten boss, jo? Někde. Jsem boss. Parapá. Dobře, to bylo ochlup. Aleši, kdyby se schoval slušně, tak tě nezabiju. Hele, jako grafika je prostě nevidět, že grafika je jako postarší, ale furt to má svoje kouzlo, prostě furt. Jasně, že to není grafika jak v Demon's Souls, tam to bylo ty vole, ale jako furt je tohle super. O kurva. Jak na něho? Ten pičus se netrefil. Ale za to on se trefil.
Hej! To je mamrt! Já ho nej... já se ho nejsem schopný trefit, ty vole. Wow. Proč se zas netrefil? Hej! Tohle byla ale podpásovka. Já mu vydám strašně málo HPček. A on tu dve jak piču. On mi naštěstí tímhle útokem moc neubírá. Přátelé, první boss. A na poprvé. Aleši, díky moc za donate, díky moc za 10 korun, využijeme to na Diablo 2. Díky moc. Víc nemám, v pořádku, tak mi posíláš důchod, víš co, takže to je. Přátelé, první boss pokořen. První boss pokořen, děkuji, děkuji, jste skvělé publikum. Co my jsme to získali? Nějakou... tohle. Jo, to je klíč k něčemu, jasný. Jsem prostě dobrý, já nevím, co mám furt říkat. Jsem prostě dobrý, kamarádi. Tak, dáme level up. Jsem prostě dobrý. Maruško, zabil jsem prvního bose, jen abys viděla. Což na mě pyšná. Strange. A dvakrát vitalita. Víc nemám, nebo jako mám, ale jsem lakomej. To je v pořádku, já jsem taky lakomej. V pořádku. Ale i tak děkuji za těch 10 korun. Tady ne, myslím, se dá kupovat za ty oči. Teď máme 6 očí. Nebo ne? Za ten první pokus. Tome, díky moc za donej, díky moc za 100 kaček, kamaráde, vážím si toho. Ne, tak tohle je za prachy, dívejte se. Klíč k nějaké, nevím co. Tady nová zbraň. Nová pistol, nový hadry. Tome, díky moc za 100. Využijeme na Diablo. Diablo vlastně vychází za 23-24 dní. Tak to využijeme. Díky moc, vážím si to. Ha! Jsem prostě dobrý, co vám mám furt povídat? Ale furt seš méně lakovej než já, Aleši. Jo, Luděk nepošle ani těch 10 korun, sakra. A to nevadí. Nebo vadí? Aleši, blokneme ho? Ne, dělám si prdel. Tak, OK. To bychom měli. No a teďka zpátky přes ty vlkodlaky, to nevím teda. Tady jak zjistíš ty útoky. Tady těch enemáků, tak pak už se to dá, no. Ale o tom ta hra je podobně jako Dark Souls, Demon Souls a tak dál. Jako o tomhle tyhle hry jsou, zjišťuješ ty útoky. Carlos is very good hunter. Of course. Wow, hej, kámo.
Chtěl jsem ti poslat korunu, ale to asi nejde. 10 korun je minimum. Če? Ale fakt se tady lekneš, ty vole, jako, kdo tady psal, že to přestal hrát, že se leká? Co to bylo? To jako zamakroval? Že se lekal, jako je fakt, že tady kolikrát to na tebe vybafne, ty vole, ani nevíš jak? No ale ty vlkodlaky nevím, no. To je na hovno, že jsou tady dva piči, vole. Luďku, já hnedka přečtu. Co píšeš, jenom... Tak, když už zabiju jednoho, tak teoreticky bych mohl zabít i toho druhého. To dává smysl, že jo? No ale chápete, že když utočuju dva naraz, tak se vřítí, no. Piče. Ne, dobrý. Jo, zvládneš na to. Protože ty vždycky říkáš, že když pošlete donate, takže bude možná víc a deal stream. Já jsem spokojený s četností i s délkou, no. Jo, však, hele, jasný, jasný. To já se snažím jako vždycky nějak zavděčit, když mi někdo pošle donate, ale je to dobrovolný, Luďo, víš co? Je to dobrovolný. A navíc já ty vaše donaty fakt vždycky využiju na děvky, ale i na hry, jo, na kokain a tak dál. Chápeš, abych to s váma i vydržel. Jo, ale je to dobrovolný, takže úplně v klidu. Jen ti jako nemám rád tím, že jsi mi ještě nic neposlal. Ale jinak v klidu. Tak a tady vlastně jdeme k tomu... A ne, k tomu druhému bossovi, ta cesta ještě... Ne, počkej, to jdu špatně teďka nějak. A nebo to je tady? Jo, tady teďka dolů, ale to je strašně dlouhá cesta. Tady to nejde někud majnut má. A mně se nezdá, že ta cesta k tomu druhému bossovi byla tu dma. Teď, když jsem ti poslal tolik peněz, jsi můj otrok. Ne, ne, Aleši, pořád to bude tak, že ty budeš můj otrok. Můžeme na něj skočit a ty mu něco uberem? Zkusíme to. Epičus, no. Ha! Spadl. Ovšem staré moudro říká, nepodceňuj ani korunu. Prostě každá koruna dobrá. Hej, mně se sakra nezdá, že ta cesta k bossovi, že tam ještě není někde aspoň jeden nějaký bonfire. Piče, zase netrefil. Zlámíš. Oni jsou tady ale vždycky. Tak zákeřně schovaní, vole. Že vás to buď může vylekat. Si vole, ale rychle. Hej, mě to připomíná, jak oni zařvou, tak ten začátek písničky wow, I feel good. Poslouchejte. Slyšíte to? I feel good. Poslal jsem ti 10 korun, ale na účet ti dojde tak 6 korun, viď? Ježíš, nevím, nevím, ale tam je to v celkově nějaké čase ten poměr, víš, jako za celý měsíc. A nevím, kolik oni si berou, tak jestli 20%, tak 2 koruny mi se berou. No, já myslím. Jako takhle to nepoznám, Aldo.
co to kurva je za zvuk? Když se neotočím, tak to na mě nezautočí. Tak jsem se splet, no. No moc té vráně teda lítat nejde, co si budem. A vrána vráně pučí sáně. Wow. Ta stamina je furt, no, ta stamina nás furt zlobí. Dobrý. Možná tady... Kurva, odkaď tady furt ty vrány lítaj? Svině z vrchu, no. Kurva, co je to za zakrava, co nahoře jsou si jí dělaj, ty jo. Tak pojď, myšičko. To je myš nebo nějaký prase? To je Bertík! Přátelé, Bertík jde! Toho ještě nezabiju, já jdu pryč. Ale podívejte, ty vole, radši zdrháme. To je nasranej Bertík. A jde do hajzlu. Tak a neříkejte mi, že tady nikde není nějaký bonfire nebo něco. Ty vole, to jste nemohli trefit i ho. Jak já jsem říkal, že posledně, že viděli ten můj poslední kecací stream a že stará provokovala na dvorku. Chtěla, abych zase nějak zareagoval. Děcka, běžte pryč, ať si zase někdo nemyslí, že vás využívá, ne? Tak jsem na to nezareagoval, tak to řekla hnedka po druhý nahlas, ještě víc nahlas. Bože, on ještě žije? Už ne. Tak já nevím, co myslíte, máme, zkusíme ho zabít po druhý, tady toho, když to už máme zase level up, jako víte co. A on je pak hrozně těžkej, ty vole. Ty vole, tak já se tam ani nedostanu, dívej. Ty vole, skoro jsem se tam ani nedostal. On potom, jak se promění na toho druhého, tak to je úplně, ty vole, nehratelný. Ale tak to zkusíme. Když to nepůjde, tak se nalevelujem. Tak pojď, otče. Wow! Dobře, a už tě nech.
Ne! A jsme v prdeli. Ne, tady. Yes, ty vole! Jako já nechci machrovat, ale prostě jsem dobrý. Ale prostě jsem dobrý. Bonfire. Na Netflix, že bych mohl, aby podle nás natočili nějaký sitcom, ty vole. Ale to by nebylo špatný, ty vole. Co vám mám kamarádi povídat? Prostě jsem dobrý. Bylo to náročný, ale jsem dobrý. Good job, Carlos. Díky moc, Marťo, díky moc. Ty vole. Jako... Fakt jsem si myslel, že jako ho ještě nezabiju, jo? Že ta poslední fáze, že do té se dostanu. Ale pak mě rozseká jak štanglu. Salámu. A dívej se. Tak, jdeme si vylevelit postavu zas. Jako to jen značí, jaký jsem frajer. Co vám mám furt povídat? Co vám mám furt povídat? Very well. Zavři kušnu a nech mě se nalevlovat. Tak dáme tohle. Psychical defense. To dává psychical defense. Dobře. Endurance se taky hodí na obranu. Dáme to teda takhle. A ještě se podíváme, jestli Old Hunter Bell, dobře, dostali jsme nějaký zvon. Chvíli pečus. Tak a co nám chybí? Bloodstone Shard nám chybí, dobře. Bloodstone Shard nám chybí. Kde je ten dědek, co tady byl? Tady to nejde koupit. K čemu je tady tohle? Hunter Chief Emblem. Klíč k nějaké bráně. Jo, no, tak už to vím. Klíč nějaké k bráně, dobře. Tady tu Kirkhamra jsem, myslím, měl, když jsem to hrál na poprvé potom. Tak jsem tu zbraň, myslím, nejvíc používal. Tak, no a úvod hry máme za sebou. Dva bosse zabity. A teď už jdeme do lokace, kde to samozřejmě bude těžší a těžší. Chtěl bych mít nervy jak ty, koukal jsem na stream ze Sekira a mazec ta hra. Sekiro byl můj nemesis, kámo. Sekiro, ne, to jsem nechtěl. Sekira, tam jsem se trápil jak svině, no. A nedohrál jsem ho, stejně jako Bloodborne. Ale Bloodborne jako vím, že teďka už dohraju. Když jsme úplně na začátku hry, ale už vím teď, že ho dohraju. No jako tam, tady věřím, že Sekira dám. Piče, pardon, Bloodborne dám.
Tam v Karvi, ne? Klasická katedrála. Taková. Asi je blbý slovní spojení katedrála a depresivní, ale trošku to tak vypadá, že? Depresivní. Depresivní stín katedrál. Půl nebezbu... Píče, jsem se lekl, co to tady je za jamambu, ty vole. To je moje zahrada. Na tu zahradu nebudeš chodit, ty jsi tam tu trávu nesel. Moje zahrada, moje, běž pryč, běž, běž. Začni šetřit na střechu katedrály. Děkuju. Hele, jako štvat se hodinu s bosem, to je ještě dobrý, Filipe. Jako hodina s bosem je ještě, vole, úplně v klidu čas, kámo. Popravdě. Ten vypadá drsně, vole. Tady ten, že? Jaký má zvonek štěstí, vole. To taky dostal určitě ze dvorka, vole. To má zvonek, vole, aby sousedi věděli, vole, kde je. Tady samozřejmě, myslím tady, pozor, myslím tady v Bloodborne sousedi, jako. Jo, tak chápete. Bez bůh ví čím. Hrál jsem GTA 5, samozřejmě, že jo, kámo. A taky jsem mu nedohrál. Yeah. Vypadají drsně tady ti bosáci. Se mě hrozně líbí vizuálně. Bejt nějaká soška figurka, tak do ní jdu. Mimochodem, viděli jste tu figurku Diabla 2, to 20letý výročí. Jak vypadá? To je Brutus, ty vole. Normálně busta Diabla. A, zavíš to. Ty pičo, on jednou ranou mi ubral 3/4 HPček. Ty vole, hej, on je drsnej. Dobrý. A už klid, kámo. Přej si, co chceš. Tady je zavřená brána, tak to jsem nevěděl. Takže senka asi až později. Zavřená brána, panenská blána a tak dále. Tak jdeme třeba sem. Je další. Ale jako jsou slušní, že mají zvonky. Jo, že má zvonek. Přes krk, že můžeme v klidu zjistit, kde je. Podle cinkání. OK, hele. Co to bylo? Co je to za zvuk? Co to je? Co to bylo? O sobě byla nějaká černá červidina, viděli jste to? Tak, já se podívám, jestli to je lepší. Aha, aha. Takže... to je spíš horší, já chci tu psychickou defenzivu. Podíváme se tady, tady... Crazy resistance. Co tady? Jo, to je stejný, to nic. A tady? To je taky stejný, jo. Od začátku, měl jsem ta savey, já jsem je smazal a chci to projet a dojet a dohrát od začátku. Takže od začátku, pěkně. Hej, ten vypadá taky drsně, že? Kej smrťák, čo? A taky cinká.
Jak to, že jsi tak rychlej, když jsi tak velký? Dobře. Do prdele. Wow, ten byl drsnej taky. Ale já jsem drsnější. Taky bys si směl koupit zvonek a dát na krk, aby někdo věděl, kde přesně se pohybuješ. No však jako jo, však zvonkem štěstí na bránce to začíná. A zvonkem na mým krku to končí. Zvonček štěstí. Na chobotnica. Ta stamina je úplně v prdeli, ty vole. Tady je druhej! Jakých je tady víc, tak je to na hovno. Joina! Dobrý. Já jsem uhnul na poslední chvíli, dobrý. Už umři. Nevím, jestli si to všimáte, ale začíná mít celkem skill. Uhýbat, vím, jak útočijou. Ale občas to poseru. A samozřejmě, když to posereš, hra tě potrestá. A řekne, neskutečnej hajzle. Jak tu poznáška máš jít? Hele, já si to nepamatuju, však to někam jdu, objevuju a zjišťuju a pamatuju si samozřejmě. Brána, bráně, přišáně. Přišálou byl. Jako víš co, tohle, Filipe, není open world, jo, čili tady zas až tolik možností jako nemáš kam jít. Jo. Tam je další ten velký, nebo jaký to je? Wow, a ten má jakousi kouli, vidíte to? Ty vole, no já jsem tušil, že to, ty vole, ale jak tady před tím uhnout? Do prdele. Ty pičo. Ale žiju. Ten byl těžší než tam ten předtím tady s tou kravinou, no. To se blbě uhýbá, když kolem sebe mává, vole, s pultu novou, nějakou železnou, ocelovou, nevím co. Ale zvládli jsme to. Kolik máme duší? 6000, to už je na novej level. Bral bych zas nějaký bonfire, co říkáte? Já prostě vím, no, já kam přijdu, tam to musím zničit. Mám 17 HP, 17 lektvaru ještě. A tady je celkem v pohodě, sbíráš. Nesežere mě ta truhla? Ne, dobrý. Doufám, že takový truhly jsou jenom v Dark Souls. Pičo, to je všechno. Tak vidíš, a kdo to tady psal? Filip. Jestli vinka má mít nebo bloudím, no tak vidíš, teďka jsme šli celou cestu jenom tady. Asi pro něco vrátný. Můžu se vracet, no, očividně. Vůbec jsem tam něco vynechal. Nevím, ukáž. Je tady nějaká jiná cesta? No není, vole. No, není. No. Takže můžeme jít zpátky.
To jsou posmrtný záchvěvy. Co to je? Tady se furt jakýsi zvláštní zvuky, vole. Only je special emblem open hlavní bránu. Speciální emblem otevře hlavní bránu, ta je asi tady tu. Kurva, tady nevím jakej. Můj ideál. Takže tam jsme šli, tady jsme šli. Tady dolů teda potom, ale to už teďka si dám level up. To už by byla škoda teďka umřít. Navíc tady jako jde vidět, že to je takový ještě pro nás obtížností celkem na hraně. Ale jako zatím to zvládáme, což o to. Hunter's Dream. Fuh, ale baví mě to, ty vole. Prostě stará dobrá klasika, no. Tak Maruško. Potřebujeme ne tu staminu. Tady to jde celkem pomalu, ale dáme to do staminy. Farewell, good hunter. Tak já se podívám, jestli jsme dostali. A už je tady zas Aleš. Aleši. The moon is clung if the passive where. Most of the weapon. Yeah, it with them. Ale on nám nic nenabízí. A už si to můžeme vylepšit. Už máme ten Bloomstone. Dobrý, tak to dáme. OK, opět máme o něco silnější. A i pistol si vytuníme. Ha! Pomalu, ale jistě sílíme, přátelé. Což je samozřejmě v této hře jako zásadní, že jo? Aby se posouval dál, tak prostě musíš se vylepšovat, sílit a jedno s druhým. Hele, máme za sebou kolik? 2 hodinky, ale musím říct, že ten začátek je super. Přátelé, dneska jsme zabili 2 bose, tak nějak jsme se do té hry dostali. No a příště budeme pokračovat s největší pravděpodobností. Díky moc, že jste tady se mnou byli, já půjdu vařit a pak možná se podívám na ten vlčí sen toho zaklínače, jestli, no i když to bude pozdě, už uvidím. Uvidím. Každopádně, mějte se pěkně, díky moc, že jste tady se mnou byli. Dneska nás byl celkem velký počet, čeho si vážím, na to, že hrajeme tady 5 let starou hru, nebo kolik let. A tedy ještě jednou zase příště. Ahoj, čau. Snupičku. Plotně šla, hej, mi navá.